třeba teďka tady během procházky člověk jde, tak vidí tam je hřbitov před námi, tady krásný políčko, takhle, mrkejte na něj, taková krásná prostě věc. Samozřejmě plot, tamhle statek vzadu. Kolik z vás se třeba i v takové lokalitce, kde si řeknete, že třeba na tady tom políčku by něco mohlo být, kolik z vás se třeba vydá? Vydáte se někdo takhle na to pole nebo ne? Je to taková anketa, jenom mě to zajímá. Já jsem spíš bojácnej, já bych sem třeba osobně nešel. Ale co vy? Šli byste na takovouhle lokalitu? Ano nebo ne? Zdravím přátelé, taková otázka, taková kontrolní otázka. Jsou kešky a jsou různé věci, kde hledáte takové ty poklady, věci a tak dál a tak dál. Sami to znáte. Zajímalo by vás, kdybych na našem kanále Marty Detektorik HP vytvořil takovou věc, že vždycky někde v lese nebo kdekoliv u takovéhle té svátostky nebo u toho svatého místa bych vám hodil souřadnice a někam bych tam ukryl vlastně v podstatě nějaký ten poklad, buď nějaký mince nebo nějaký odznáček a takové zajímavé věci a poslal vám na YouTube kanál vlastně odkaz, kde to najdete a vy jste to museli najít. Samozřejmě bych vám mohl poslat i nějakou fotku toho okolí a tak dále, abyste měli trošku nápovědu. Bavilo by vás to? Ano nebo ne? To je otázka na vás. Já vám děkuju, že odpovíte a přeju vám hodně hezký den. Ahoj. Jo, zdar, přátelé, u dalšího videa. Tentokrát je to takovýto otázkový video, co jsem teďka rozjel. A pokud vás štve, tak to přehlídněte a nekoukejte. Pokud ne, tak vězte, že mám pro vás takovou otázku. A dneska se nacházíme takhle, ne ve sklepě, ne na půdě, ale nacházíme se na poli, ve prostřed pole. A moje otázka dnešní je taková, jestli chodíte na večerní hledačky, jestli si chodíte takhle večer zahledat a jakým způsobem třeba. Pokud odpovíte, můžete třeba odpovědět ano, ne, to postačí a pokud si k tomu napíšete komentář, tak budu samozřejmě rád. Já se teďka nacházím, jak jsem říkal, vepřed políčka, tamhle je silnice a jakým způsobem to děláte. Mě napadlo třeba si dát na detektor jako by třeba čelovku, což si myslím, že by nebylo úplně ideální, ale spíš asi takhle si posvítit baterkou, což mi přijde jako by třeba lepší varianta. Tady zrovna bylina, kterou jsem nechal na ukázce tady. No a takhle, jestli takhle by to šlo monitorovat, nevím, otázka, no. Pokud chodíte, nechodíte, třeba napište. A já vám přeju, přátelé, hezký týden. Mějte se, čus.